Takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního nového videa a dneska budeme natáčet Roblox Doors Part 2, protože první part se nám bohužel nepovedl, bohužel jsme umřeli, ale já bych si chtěl vyzkoušet takovou novou věc, Backdoor. A jsem tady společně s mým kámošem, Mipymanem 3003. Dobrý den. Takže myslím, že jsme se na to mohli rovnou vrhnout, protože jakoby hrozně bych to chtěl zkusit, jako, fakt hrozně. My jsme to v životě nehráli, my chcípala, znatka. Já nevím, co od toho čekat. Já taky ne, já jsem se koukal jenom na nějaký video, že tam prostě máš mačkat nějaký páky. Nějaký páky, no, já jsem se díval spíš na ten trailer, tak jako. Jo no. Na tom jsem se já nedívala, vím, že je to trailer nějaký. No, Jaký páky tam máš mačkat a vím, že je tam nějaký postižený zelený ráž. no který je někdy i červený, a když je červený, tak on vlastně i jede jakoby víckrát. Teda jako, hráli jsme to jednou, ale dostali jsme se jen do místnosti -30. To je 20 dveří. Nic moc. A je tady i takový parchant, který se jmenuje Lookman. No, toho jsme potkali tak dvakrát. To je strašný. Idiot. Dá se říct. Musíme speedrunovat. Tady, Kvůli párce, no. Musíme hodně rychle, A protože... taky nesmíme přehlídnout, protože... No to by nedopadlo podle našich představ. Jdem tudy. Jo, Bum? No skříně. Tady v té skříni můžete být... Jede. Ryč. On se vrací. Já nevím, on má ryč asi. Dobrý. Čil. Kolik máme? Au. Ten Máme minutu. Pojď, dělej. Paka. Beru. Jo, klíč, ber. Tam. Paka. 2 minuty. To je úlovek. Jdem. OK. Bum. Jede. Doufám, že nebude zase červený. Je. Je červený. A bude znova červený. Nebude. Není to červený. Tak to je chill. Čil. Nás minule zabil, jak jsme to hráli poprvé, tak nás zabil ten nějaký, no ten zelený nás zabil. No, my jsme nevšimli... Au. Kam? My jsme se nevšimli těch Já si myslím, že Lookman je něco jak Ice, protože Ice, oni taky, když se na ně podíváš, tak vlastně tě hitujou. To bude klučičí ice. Ježiši. Jo? Jsem ti vyžral skříň. To není skříň. Tak se když tak reviveni, no. Já už nebudu vytracet Robuxy. Tak to dohraju jen já, no. Nebo možná to dohraju, já nevím. Budu tě podporovat, když jsem opět chcípnul. Doufám, že mi nedojde čas. Minuta 15 sekund, pohoda. Tam nebyla skříň, já jsem nemohla nikam jít. 30. Dobrý? Dobrý. Pozor. Jsem se lekl v prase. Teď jsem se Jak lekl. dlouho klikalo, ne? Ne jak v prase, ale jako svině. Bum do skříně. Jede. Bude mít rejč, jo, má rejč. No asi má rejč, já nevím co to je, jako to červený. Ale Na mě bude naštvaný, protože červená je taková naštvaná. No.
že tohle mě bude rage. Já nevím, ale on tam stále divně u té skříně, jako že by jí prohledával třeba. No, moc si neprohledal. No, Kolik těch místností tady je? Minus 50? asi. Hodem do skříně. Jede. On jak se přiblíží, tak mu zčervené zuby. Asi je teda hodně. To je hustý. Jdeme. Já ti budu říkat páky, jestli budeš mít někde. Nemáš. A to jede. Když si to dáš, já se pokedím. Okay. Úplně nervózní. Minuta. Páka. Máš už 2 minuty skoro. Jo. Dobrý. Mňau. To ale dlouho neměl rage. Jak já to nechci přivolávat, ale neměl dlouho. Já ty to zakřikneš. Podle mě. Co je v těch A dvou? co se stane, když vyprší ten čas vůbec? Nevím. On to radši vědět nechce. Takže a třeba ti to jako oživí. Nebo třeba mě to oživí. Jasně, kámo. Když ti doprší čas, tak určitě to neznamená nic dobrýho. Jo, jede, už ho vidím. Tak ve Squid Game. Mě červené zuby. Jo. No, marejt. Fakt ti pro... Má znova. Nemá. Ale fakt, máš tam Lookmana, pozor. Ale fakt tě prohledává, on fakt stojí u té skříně. Prejedu. Co tu tady pašuješ? Nice. No Ty super, máš tak pašeky, ty se dneska podíval na tu páku. jde. Máme je. Tady žádná páka není. Co mě bejtíš? Za tebou byl Lookman. Kriste, já se lekl. Nech mě. Ne, tady ne. To tady jo. 40, jo to. Jednak, už ho vidím. Já neslyším. Tak nevidím, ale Jak mu to trvá? jo, teď ho vidím. Jak mu to trvá? Jsem to tady Jo, to kašlal. fakt dám možná na první pokus. Kámo, jestli to dáš na první pokus, tak tě. Ani nevíš co mě. Ale ty se to zakřiknul teďka. Jsi... Chápe? Jo, chápu. Kámo! Kámo, dobře. Co to je? What the fuck? Co to je? Kuto. Ale nemůžu, you don't have enough gold. Nemáš gold. Jdi, kámo, pojď. Jdem tam? Nevím, co se stane, 0, ale 0, jdu tam. 0, 0, kámo. My se můžeme revivenout. Tak počkej, jdi, třeba šance, že se vrátím. Musíš dát ale, že se revive... Jo, aha, pojď, a ty se možná reviveneš. Načítání. Ty to máš... Loading? Nebo... Jestli to načítat, třeba tam budu zpátky. Já nevím, kámo, já jsem ten mod ještě nehrál. Ty to zahrál na první pokus. Kámo, ty jsi dobrý. Náse. A to tam bude teďka? My budeme v lobby, nebo? What the What? fuck? What? What? A tady ta brána je úplně stejná, když jdeš dolů. O můj bože. Počkej. Víš, jak to je propojený? Tady to No. bylo pod zemí. Teď jdeme do přízemí. A pak půjdeme do rooms.
což je horní. A jo. To může být úplně A takový. to dává smysl, protože dole máš nejméně místností, tady nahoře máš jakože už víc přízemí a tam ještě nad náma, tam máš úplně omega moc. Teď to může být tak propojený. To může. Navíc proč by tam byl ten portál úplně samý, když jdeš do Rooms? Hej, to je nějaká teorie, já nevím. Já si myslím, že to je takhle, že to To je je propojený. konspirační teorie, to je konspirační teorie. Jako napište, co si o tom myslí lidi, jestli se dostali do Rooms, tak asi budou vědět, o čem je řeč. Tak víš co, tak můžeme teďka rovnou dohrát ty? Když jsme v minulém díle nedohráli, tak můžeme teďka. Jo. Čas se na... A škoda, že já to načínat nemám, tak jo. Já jsem ho dostal, myslím. Ty jsi se dostal, ne? Já mám málo životu. Proč mám tak málo životu? Já mám taky málo. Kámo, tak to nás zabije skrýže. Kámo, ale tak to si nemůžem dovolit typovat. Ty dveře. 8. Oči, pozor. Dobrý. Napas. Hele, co si myslíš, že bychom to mohli jakože ukončit, víš co? Že bychom to nechali na jiný part. Teď? No, To chceš ukončit. počkej. Why? No jakože, víš co, tak jako... Ber to takhle, že my jsme dohráli backdoor a já jsem v tomhle díle jenom chtěl dohrát ty backdoor. Já bych nechal vlastně ten normální doors na příští díl, co ty na to? Ale to se nám neuloží, když to lípne. To nevadí. OK. Takže já si myslím, že bychom to mohli tady rovnou zakončit. A další, příští pátek a neděli. Naschledanou.